Tak dobrý den, děkujeme za slovo a děkujeme za to, že můžeme být znovu partnerem, bezpečnostním partnerem této konference. Už jsme tady v řadě za sebou prezentovali spoustu našich řešení, myšlenek, vizí. Dneska bychom se chtěli věnovat vizi Fortinet Security Fabric a obecně vizi internetu. Chtěli bychom se zaměřit na infrastrukturu, proto tady mám s sebou kolegu Adama Římského, který za 10 minut začne mluvit o některých detailech. Ale teď tedy o vizi Fortinetu. My jsme vznikli před 24 lety a řekněme, že naše myšlenka Security Fabriky a obecně toho, jak přistupujeme k bezpečnosti, se skládá z několika vrstev. Z toho hesla Fortifier Network vlastně vznikl náš název Fortinet. A ta druhá část, ta druhá vrstva je o tom, proč vlastně zabezpečovat svoje sítě, a ta třetí je, jak to udělat. Vidíte tam i jednotlivé oblasti, které my teď považujeme za oblasti rostoucí, na který dává smysl se soustředit. Tak obecně internet propojuje globálně uživatelé, zařízení a nerespektuje státní hranice. A proto mají, řekněme, silové složky problém vynutit si bezpečnostní opatření napříč jednotlivými zeměmi. Ono vám pak nezbývá nic jiného, než přistupovat k tomu stejně jako za středověku. Jestliže nechcete přijít o svůj majetek, tak si ho musíte zabezpečit, musíte se opevnit. Musíte si prostě vybudovat nějakou hrad, který musíte zajistit. A v té cybersecurity oblasti je ten přístup podobný. Takže proto jsme vybudovali zařízení, které se jmenuje FortiGate, jako Next Generation UTM Firewall, s tím související službu, která se jmenuje FortiGuard, případně FortiCare, a pak celou další řadu služeb, který vám pomohou zajistit jednotlivé prvky vaší infrastruktury, jako je třeba FortiMail, nebo FortiManager, FortiAnalyzer, a nebo třeba FortiSwitch a FortiAP, o kterých bude tady kolega Adam povídat, a který se týkají bezpečné infrastruktury. Takže jak tedy správně zabezpečit síť, jak to vlastně udělat? Naše myšlenka už od našeho vzniku je, že cesta k tomu vede přes secure networking. To znamená přes nějakou konvergenci sítě dohromady s bezpečností. A možná taková myšlenka směrem k IP protokolu, který vznikl před 50 lety a který byl vlastně postaven na to, aby propojil infrastrukturu, zařízení, uživatelé dohromady. A tím pádem ale propojí nejenom ty legální uživatele, ale i ty případné útočníky. A to je právě důvod, proč síťové prostředí jako takové nevidí ty jednotlivé útoky. Protože switche, routery přirozeně na síťové vrstvě nemohou identifikovat tyhle hrozby. Proto Fortinet představil svoji myšlenku, která je založena na nulové důvěře. Zero Trust. To znamená, předtím, než navážeme nějaké spojení, tak zkontrolujeme, o jaké jde aplikace, o jaký jde obsah, uživatelé zařízení, případně umístění těch zařízení, a teprve pak dovolíme ustavit spojení. Na základě Gartnera, jeho předpovědi do roku 2030, má dojít k tomu, že security networking už převáží svým objemem nad klasickými síťovými službami a většina investic už půjde do security oblasti. A jak se říká na burze, trend is your friend, jistě vy, ti z vás, kteří investujete, tak to víte, taky my si vás dovolujeme pozvat ke spolupráci právě v oblasti security networkingu. Propojení networkingu a security znamená ještě jednu konvergenci. Spojování síťových odborníků a security specialistů. Dohromady se vám začne najednou slučovat a prolínat NOC a SOC. A já vás chci ujistit, že Fortinet i v téhle oblasti má nástroje, které můžete použít. Dál k Fortinet operačnímu systému.
Je to systém, který jsme postupně vybudovali, postupně, genericky, je to evoluce. Postupně přidáváme jednotlivé funkce. Dneska už máme zhruba 30, no přes 30 aplikací, bezpečnostních aplikací, které Fortinet operační systém obsahuje, a vznikají stále další. Všechny ty funkce jsou integrované, spolupracují spolu, takže se nechají jednotlivé bezpečnostní operace automatizovat. Tak, další část se týká architektury. Jaká je nejlepší architektura k tomu, abyste vybudovali bezpečnostní systém nebo network security? Tak zaprvé by měla umožňovat inline nasazení, abyste viděli veškerý provoz, abyste ho mohli povolit, případně zakázat ten, který je nelegální, vadný. Za druhé by měl být v rámci jednoho boxu. Mělo by to být single box řešení, protože jakmile se dostanete k provozování mnoha zařízení, tak za prvé zjistíte, že je to cenově neefektivní, za druhé je to náročné na správu. No a musí umožnit přidávání nových funkcí. Držet krok s dobou, s neustále se objevujícími novými útoky a taky se s neustále zrychlujícími požadavky v sítích. Se vám neustále zvyšují síťové rychlosti, které musíme obsloužit. Proti tomu je trend nakupování nových firem a nových řešení a jejich slučování, protože to právě vede k multibox přístupu. To třeba vidíte často u Cisco nebo u Palo Alta a my se snažíme tomuhle vyhnout a zůstat vždy u jednoho boxu, aby jsme ho dokázali efektivně zpracovat a spravovat a zároveň, aby to bylo cenově efektivní. Fortinet operační systém je v tuto chvíli jediný, který je lídrem, případně challengerem v Gartner 5 Magic Quadrantech, který se věnují síťové sekuritě. A řekněme, že to znamená, že jde o nejlepší operační systém ve svojí třídě, protože žádný takový síťový operační systém dneska nenajdete. Zkuste se schválně podívat do Gartner Magic Quadrantu a porovnat si lídry nebo challengery v těch jednotlivých oblastech a uvidíte, že se tam nikdo nezopakuje tak jako Fortinet. Tak další část, o které bych chtěl krátce pohovořit, tak se týká výkonu. Když do operačního systému neustále přidáváte další funkce, které by měly být dostatečně rychlé, tak si začnete, dostanete se prostě do úzkých, protože klasické CPU nebude mít dostatečný výkon. Nebo to bude příliš drahé. A to je důvod, proč Fortinet už od začátku, už od doby svého vzniku investuje do ASICu. Podobně jako grafické aplikace vyžadují grafický procesor, nebo dneska se používají pro aplikace v umělé inteligenci, tak sekurita a security operace nebo networking operace řádově rychleji odbavíte speciálním procesorem, který obsahuje hardwareovou akceleraci těch jednotlivých vlastností, těch jednotlivých operací. A to je přesně to, co jsme udělali. Vytvořili jsme, navrhli a stále vyvíjeme network procesor. Dneska jsme ve verzi 7 network procesoru a zároveň pro entry level zařízení jsme navrhli a vyrábíme security procesor 5, dříve systém on chip, což je vlastně sestava content procesorů pro odbavování security operací, network procesorů pro síťové operace a klasického běžného procesoru na jednom jediném čipu. Vyznačuje se rychlostí, nízkou cenou, velmi nízkou spotřebou. Tak a tady vidíte, jakým způsobem s každým novým releasem, každé nové verze security procesorů vzroste počet podporovaných aplikací. S tou poslední verzí security procesoru 5 už je 14. Můžete si je projít a vidíte, že to jsou ty operace, které se nejčastěji používají. No a já jsem tím dospěl k závěru. Chtěl jsem
říct, že budu rád s vámi diskutovat na našem stánku, který je přímo tady proti vstupu do haly, naše nové vlastnosti, nové produkty, případně celou tu vizi Security Fabriky. Rád si s vámi popovídám o cenách a o konkrétních use casech, tak jako už s mnoha ISP v rámci třeba ISP Aliance. A předám slovo kolegovi, který na to naváže a popovídá o jednotlivých produktech a o tom, jak jsou integrované, o access pointech, o switchích a tak dál. Děkuju vám. Dobré odpoledne, doufám, ano, už odpoledne. Dovolte i mně, abych vás přivítal a děkuji za čas, který věnujete pokračování naší společné prezentace, kdy já navážu na kolegu a řekněme, zaměřím se trošku víc na jak portfolio, tak konkrétní, dá se říct, stavební kameny z pohledu bezpečnosti a přístupové vrstvy, managementu a analytiky. Padlo tady, že název Fortinet je odvozený od, řekněme, sousloví Fortify your network, respektive zabezpečte svoji síť, opevněte ji. A samozřejmě se stále zvyšující se, řekněme, komplexitou z pohledu bezpečnostních útoků a podobně, tak mnoho z vás to opevnění již delší dobu buduje. Bohužel v mnoha případech, pokud se potká větší počet různých technologií, tak z toho nevzniká ta, řekněme, kolová hradba nebo vozová hradba, kterou by zákazníci očekávali, ale bohužel mnohdy je z toho spíše polehla v vzájemně nekomunikujících produktů, které zatěžují administrátory a ty organizace stojí poměrně velké peníze, jak z hlediska pořízení, tak právě z hlediska jejich údržby. K tomu se potom ještě přidává komplikace z hlediska viditelnosti narůstajícího počtu koncových bodů, kdy data, která tady vidíte, jsou z průzkumu Gartnera, která říkají, že až 60% organizací má přehled maximálně o 75% zařízení, vzrůstá počet, řekněme, zranitelných OT a IoT zařízeních a neustále se zvyšuje počet útoků a tím pádem incidentů, které musí odbavovat Secure Operation a Network Operation Center. Fortinet jako takový má paletu produktů, která v rámci toho opevnění tvorby té vozové hradby samozřejmě může pomoct v rámci různých segmentů. My se tady budeme bavit o segmentačním perimetrovém firewallu, přístupové vrstvě v podobě přepínače a bezdrátových přístupových bodů. Nicméně, pokud by neexistovala ta synergie mezi těmi jednotlivými produkty, které všechny jsou, jak tady padlo, postavené na FortiOS, což je v podstatě modulární operační systém, který v rámci právě těch jednotlivých modulů je aplikovaný ve všech dnes představených produktech, tak bychom nepřinášeli možná kromě hezčího designu a v rámci výkonu těch jednotlivých zařízení nic až tak převratného, co nemůžete najít u konkurence. Ale právě díky tomu, že ty produkty jsou postavené právě na platformě, na jednotné platformě toho modulárního operačního systému a ta platforma je vyvinutá a zároveň vyráběná přímo Fortinetem. My máme vlastní továrny jak ve Spojených státech, tak na Tajvanu, kde vlastně probíhá jak vývoj, tak výroba, to znamená, je to kompletně in-house, proto my jsme, řekněme, natolik drzí, že tvrdíme, že máme opravdu ekosystém vzájemně kompatibilních produktů, které k vám hovoří i jednotným jazykem, protože v momentě, kdy se podíváte, jak do rozhraní například FortiGate Firewallu, FortiManagera, FortiAnalyzeru, všechna ta rozhraní vypadají velice podobně, v momentě, kdy se naučíte jeden produkt, jste poměrně rychle schopni se adaptovat na ty další. Zároveň máme možnost integrace i z prvky třetích stran, ať už v rámci nativních konektorů nebo pomocí API a podobně. Nad tím vším bdí, a teď si dovolím vykrást českou televizní tvorbu, ne CML, ale CMF, neboli centrální mozek Fortinetu. FortiGuard Labs je v podstatě to, co je na pozadí všech produktů, které my nabízíme, prodáváme, protože ani sebelepší hardware by nedokázal zabránit útoku, pokud by vlastně nevěděl, jak útok vypadá,
jakou má použít signaturu a tak dále. To je právě úkol FortiGuard Labs, kde jak naši analytici s využitím strojového učení, umělé inteligence, alespoň jednou to v mojí prezentaci musí padnout, je to takové trendy slovo, tak omlouvám se, ale já ho použiji. Vlastně vyvíjí to, co tak říkajíc z pohledu té vyšší logiky nás zároveň činí i opravdu tou na bezpečnost zaměřenou společností, která je schopná dosáhnout těch prezentovaných výsledků v rámci Gartnera, ale i v rámci trhu. Protože třeba jenom v rámci České republiky se dá říct, a je to v podstatě dnes už prokázané tržní číslo, že nějakých 60 až 65% next-gen firewallu je FortiGate. Celosvětově jsme prodali už v podstatě 200 milionů next-gen firewallů, jenom těch firewallů jako takový. Nebudu se bavit o zbytku té produktové řady, ale jenom v rámci té bezpečnosti, abyste si udělali představu, že je to opravdu velké číslo a to znamená, že i ten zdroj těch informací, samozřejmě pokud to zákazníci dovolí z pohledu vzorků, který ten FortiGuard spravuje, je poměrně ohromný, plus máme další zdroje, Interpol, NATO, založili jsme vlastně Threat Research Alliance a podobně. No a v rámci právě té integrace před několika lety vznikla myšlenka nějakým způsobem definovat ekosystém, který Fortinet nabízí a vznikla právě ta formule Fortinet Security Fabric. Není to produkt, je to ekosystém právě námi vyvíjených a vyráběných produktů, které mezi sebou kooperují, hovoří stejným jazykem mezi sebou a hovoří stejným jazykem i k administrátorům, plus jsou otevřeny spolupráci s prvky třetích stran. Z pohledu hardwareu já se dnes zaměřím v rámci omezeného času, který mám na FortiGate Firewall, jakožto řekněme ten centrální prvek, ať už v rámci LAN sítě, kde může zastávat funkci interního segmentačního firewallu nebo perimetrového firewallu, nebo samozřejmě i v rámci poskytovatelských sítí, kam dodáváme tady tyto prvky v rámci filtrace u přímo ASP. A mimochodem, první FortiGate Firewall, který byl Fortinetem vyrobený, byl právě pro telekomunikačního poskytovatele, byla to vlastně italský státní telekomunikační poskytovatel, takže paradoxně první FortiGate Firewall, který byl vyrobený, bylo to obrovské šasí se všemi nároky, který poskytovatel telekomunikačních služeb má na takové zařízení a vlastně od něho se potom odvozovaly ty nižší řady. V rámci portfolia, které můžete částečně vidět i na stánku, tak od těch entry model prvků, což jsou 40 až dnes 90G, malé desktopové, většinou pasivně chlazené, které se používají v menších sítích nebo jako univerzální CP zařízení přes tu střední a vyšší třídu, která funguje jako segmentační perimetrové firewally v rámci kampusu, až po ty, řekněme, 2U, 3U modely pro datová centra, poskytovatele, nebo ta šasí řešení jak pro velké zákazníky v rámci Enterprise, tak samozřejmě i poskytovatele jako takové. Co je podstatné, tak všechny ty platformy, včetně virtuální verze FortiGate Firewallu, běží na FortiOS a mají, dá se říct, jednotnou paritu funkcionalit spolu s tou virtualizační částí FortiGate Firewallu. To znamená, pokud byste si chtěli i vyzkoušet to řešení, můžeme vám zapůjčit klidně ten nejmenší box, a vlastně na něm si můžete, tak říkajíc, osahat to, co vám samozřejmě s vyšším výkonem a portovou kapacitou poskytne, dá se říct, i ten nejvyšší model. Už to tu padlo z hlediska výkonu architektury, tak to, co nás do značné míry činí unikátními, kromě FortiGuard, je i vlastně architektura postavená na, dá se říct, přemostění těch výpočetně náročných funkcí pro inspekci provozu a vůbec přenos provozu z CPU na, jak my říkáme, Network Processor Units, neboli ASIC čipy, které jsou dedikované právě jak pro tu, řekněme, síťovou akceleraci, což jsou NP čipy, tak pro akceleraci vlastně inspekce provozu založenou na detekci určitých pattern, což je CP, neboli Content Processor Chip. V těch menších řadách, od nějaké řady 40 do řady dnes 120G, tak je to ta platforma System on Chip, v té G variantě, v té poslední, tak je to systém on-chip páté generace.
kdy je to jakási kombinace NPSP v rámci jedné desky, s tím, že FortiGate Firewall občas ho prezentujeme i jako takovou verzi švýcarského nože. Ono díky právě té architektuře a výkonu je schopný pojmout z hlediska bezpečnosti nejenom tu tradiční, nebo dnes už tradiční funkci Next Gen Firewallu, ale nad to vlastně i všechno to, co my prezentujeme právě z hlediska nutnosti toho opevnění, ať už je to například brána pro Zero Trust přístup, ať už je to možnost proxy, ať už je to, jak se budeme bavit o drátové, bezdrátové síti, tak vlastně možnost řídit a integrovat ty prvky z hlediska právě prolnutí s tím bezpečnostním segmentem v rámci jednoho operačního systému, jednoho hardwareu, jak v podobě hardwareu, tak v podobě virtuálních boxů pro on-prem, a nebo i samozřejmě v rámci například veřejných cloudových poskytovatelů jako možnost nákupu licence přímo u nich, kdy třeba z hlediska SD-WAN, můžu říct, je to nativní funkcionalita, není specificky licencovaná, to znamená propojení celé infrastruktury, včetně třeba virtuálních instancí FortiGate Firewallu, je možné nativně bez jakéhokoliv dalšího dodatku, nutnost nějakým způsobem kalkulovat propustnost a podobně. Už to tady padlo, že co se týče FortiGate Firewallu, tak dlouhodobě jsme lídr v rámci Gartnera. Tady vlastně poslední dostupný Magic Quadrant, kde jsme třetím rokem po sobě lídr, stejně tak v rámci Forrestra. No a to, co poměrně dynamicky několik posledních let v rámci portfolia a prodejů Fortinetu roste, ale bohužel v České republice to pořád ještě není natolik známý fakt, je to, že zároveň vyvíjíme a prodáváme prvky pro ať už přístupovou lancí, datová centra v podobě přepínačů a bezdrátových přístupových bodů. Z hlediska přepínačů tak vlastně máme kompletní portfolio od základních entry model řád pro LAN přístup, středně velké a velké kampusy v podobě multigig přepínačů, dnes už pro 802.3bt typ 4 napájení, a včetně modelů pro, řekněme, jádra sítí, server access nebo datová centra, kdy jsou to ty modely 1000 až 3000, kdy například ten model 2048F je 48x10x25 přístupových portů, 8x100 GB uplink. To znamená, ta verzatilita od nejmenších 8-portových bezvětrákových přepínačů až po opravdu vysokokapacitní datacentrové přepínače v našem portfoliu je a je nativně integrovatelná právě s platformou FortiGate Firewallu bez nutnosti dodatečného licencování, čímž vlastně ulehčuje management těch prvků a zároveň rozprostírá ten bezpečnostní parametr přímo na tu přístupovou vrstvu. Z hlediska bezdrátových přístupových bodů, tak opět pokrýváme, dá se říct, celé to portfolio od nejmenších hotelových access pointů, což je ta verze 23EF, až dnes po de facto jedny z prvních certifikovaných Wi-Fi 7 access pointů, ta verze 4.4.1 nebo 4.4.3K, což už jsou opravdu, dá se říct, high-end access pointy, které jsou z hlediska výkonu dimenzované až na tu maximální teoretickou propustnost v rámci Wi-Fi 7 standardu 46 GHz. Samozřejmě v tomhle případě jsou tam v vozovkách pouze dva 10 gigabitové metalické porty, ale dokazuje to to, že vlastně jsme schopni nabídnout tady v tomto portfoliu ten kompletní rozsah a to, co je, myslím si, oproti konkurenci unikátní, je právě ta nadstavba v podobě managementu a té integrace do zbytku portfolia, protože zmiňovali jsme tady mnohokrát FortiGate Firewall jako takový, řekněme, středobod, ten první produkt, tu vlajkovou loď. Na FortiGate Firewall je nativně schopný poskytnout funkci drátového, bezdrátového kontroleru právě pro přepínače a bezdrátové přístupové prvky bez nutnosti dodatečného licencování. Zkrátka ta funkce je tak říkajíc vpálená do železa softwaru. Umožňuje navíc využívat funkce IPAMu, Network Access Controlu a dalšího, což je přímo nativní zase součást toho operačního systému. Znamená, mnoho zákazníků, kteří potom viděli ten ekosystém jako takový, tak oceňují právě to, že se dostali z těch mnoha jednotlivých konzolí do toho jednoho centrálního prostředí, na kterého jsou schopni jednak operovat tu fyzickou část a
ale i právě nad tím tu bezpečnostní vrstvu. Pokud máte samozřejmě větší počet lokalit, máme tady centrální management v podobě FortiManagera, který je licencovaný na počet aktivních FortiGate prvků, nezohledňuje se tam licencování FortiSwitchu, FortiAP, které jsou samozřejmě tady z tohoto prvku spravovatelné. Pokud by někdo měl zájem o naši přístupovou infrastrukturu, ale neměl zatím FortiGate Firewall, tak je možná jejich správa v rámci FortiLAN Cloud prostředí, a nebo pro FortiPřepínače samostatně FortiSwitch Manager. To, co je zásadní, veškerá ta logika provozu z hlediska control plane, data plane, konfigurace zůstává přímo na těch prvcích. Znamená, i v případě výpadku toho centrálního managementu z nějakého důvodu, pokud by byl třeba vzdálený, tak pořád ty prvky jako takové jsou autonomní a odbavují ten provoz standardním způsobem. Abychom se nechválili málo, tak před nějakou dobou i naše přístupové portfolio se dostalo do leader kvadrantu v rámci Gartner Magic kvadrantu, tak říkajíc jsme se dostali mezi ty velké kluky a velké společnosti i v rámci toho portfolia přístupových prvků. Nad tím vším, aby to opravdu mělo smysl právě z hlediska té udržitelnosti a přehledu, tak máme nástroje pro Network Operation a Secure Operation Center. Tady na začátku jsou vysvícené dva, je to FortiSOAR a FortiSIEM. To jsou, dá se říct, univerzální nástroje, kdy FortiSOAR slouží pro, řekněme, automatizaci a orchestraci nad celým, řekněme, ekosystémem v rámci zákazníkovy sítě, včetně samozřejmě serverů a dalších. Jedna legenda, která je skutečná, praví, že zákazník, který si FortiSOAR pořídil pro tady tu orchestraci a automatizaci, ho využívá i pro nábor a případné, řekněme, mazání nově příchozích zaměstnanců ze systému. Až tak je FortiSOAR verzatelní. No a FortiSIEM, jak název napovídá, je potom univerzální SIEM pro správu, korelaci logů z celé sítě. Nicméně pro Forti prostředí máme nativně Forti Manager a Forti Analyzer, což jsou prvky, které nativně právě spolupracují se všemi těmi prvky, které jsme tu doposud představovali. A dá se říct, že je to asi nejsnazší cesta, jak vy můžete sjednotit kompletně management a analytiku do jednoho prostředí, do jedné konzole, aniž byste museli věnovat nějaké větší množství času nastavování a integraci těch produktů, protože oba dva fungují v podstatě na definovaném způsobu konektivity mezi FortiGate Firewall, FortiSwitchem, FortiAP a manažerem, kdy dojde k jednoduché detekci. A jak v rámci toho manažera, tak v rámci analyzéra už jsou předpřipravená všechna, řekněme, ta políčka, ty možnosti pro jejich správu. V rámci analyzéru je to potom ta analytika provozu, kdy vy, já tomu říkám trošku familiárně baby SIEM, nemusíte pálit na začátek to velké množství času tomu nastavení a udržování. V ideálním případě si primárně nastavíte ten reporting, který chcete tady z toho analytického nástroje vidět, a nastavíte si případně tu automatizaci a reakci na určité typy incidentů. Tady je právě příklad té jedné konzole, kde vidíte okno Forti Manažera, ve kterém je zároveň i Forti Analyzer, a takhle z jednoho okna vy jste schopni kompletně konfigurovat síť, mít přehled o stavu té sítě a mít přehled i o provozu v rámci té sítě. Z hlediska ASP, MSSP, tak jak FortiGate Firewall, tak FortiManager, FortiAnalyzer je možné provozovat i, tak říkajíc, v rámci kontextu, kdy můžete ty prvky nebo ty produkty rozdělit na jednotlivé sekce, které jsou vzájemně autonomní, kde můžete například zákazníkům nebo administrátorům dávat přístup pouze k určitým sekcím spravované sítě. A na závěr něco málo shrnutí. Tím trendem dneška je konzolidace, jak z hlediska produktů a snižování počtu jejich výrobců, tak aby ta síť byla homogenní, aby byla snadno spravovatelná, integrovatelná. Pokud využijete FortiGate ve spojení s přístupovými prvky, tak získáte automaticky jak centrální management, tak získáte například možnost zobrazení topologie v rámci reálného času až do koncových bodů, až do respektive přístupových zařízení, možnost využití IPAMu na řešení
FortiSwitche, FortiAP můžete spravovat i z hlediska, řekněme, bez FortiGate řešení v rámci FortiLAN Cloud SASE řešení. A FortiManager a FortiAnalyzer jsou nativní prvky pro právě dohled a správu celého toho ekosystému. V rámci našeho stánku pak máme video, respektive dvě videa, které ukazují jednak tu integraci přepínačů access pointu do FortiGate Firewallu a potom i automatickou karanténu, kdy počítač se snaží stáhnout infikovaný soubor a je automaticky zablokovaný na úrovni přístupové vrstvy právě v svém FortiAnalyzer FortiGate. To by bylo za mě vše, já vám moc krát děkuji za pozornost a těm z vás, kteří ještě neobědvali, tak přeji dobrou chuť.